platit furt vodu, elektriku, nájem, už mě to nebaví, už jsem ztratil zájem, čeká mě zítra perspektiva nová, stěhuju se z Prahy do Chomutova. Zastavím auto těsně u bytovky, zbyl mi jen volant rázem ze Škodovky. I když jsme země mléka a strdí, tady to, přátelé, docela smrdí. Je -10 a topení vyply, tak to bysme tady zimou asi chcípli. A že jsou parkety v tomhle paneláku, rozdělávám oheň vprostřed obejváku. Strhávám tapety, taky pěkně hoří, máme rázem teplo, jako v Tichomoří. Stejně toho bytu byla skoro škoda, chudák celý schořel, netekla nám voda. Já nemusím nic, jsem nepřizpůsobivej, a kdo je tady víc? Teď jsme u sousedů a je nás tady 20, ani jeden z nás se neví, co je práce, nemůže mi sehnat jako na potvoru, a tak tu čekáme pěkně na podporu. A už je to tady, už se nám to nese, dnes budeme chlastat, prosím připravte se, když jsem makal tolik, peněz jsem fakt nebral, ale pozor, teď mi všechny exekutor sebral. Prej zařadil mě taky mezi neplatiče, proč jsem se sem asi stěhoval od botiče. Naštval jsem se strašně a napsal jsem maila a hned se sem přijela kouknout krásná Lejla. Na exekutora švem já a jedna bába, počkej, až si Lejla pošle pro kocába. Ještě jednou, hochu, nám vzít prachy zkusíš, a kocáb tě vyžene, jako vyhnal Rusy. Já nemusím nic, jsem nepřizpůsobivej, a kdo je tady víc? Na to nemáš právo a křičím na starostku, přitom myslím s láskou na dlažební kostku. Nikdy nevyhraje, ať si neslibuje, pan ministr Kocáb se k nám s Lejlou nastěhuje. Už mě fakt nebaví to příkoří státu, ukradnu si tušku a sednu k inzerátu, vyměním garzonku ohořelou ráno za úplně stejnou na sídlišti Chánov. Kdo má vážný zájem, ať se se mnou spojí, u vás je to lepší, tam se vás víc bojí, a jestli mě tam naštvou, už nebudu tady, požádám o azyl, jedu do Kanady. Já nemusím nic, jsem nepřizpůsobivej, a kdo je tady víc? Já nemusím nic, jsem nepřizpůsobivej, a kdo je tady víc? Já